Já mám normálně noční můry, jako já se budím ze sna a... Myslíš zpíváním anebo s textem? Obojí. Vy vlastně stvárňujete umělecký striptease. Burleska. Dám se učit být super, ultra, mega, sexy, nejvíc na světě. OK. Tam je výrazná ta pusa, hodně. Potřebuji, aby v tomhle čísle se byla Rajda. Rajda. Dobrý, já jsem si takhle vůbec nepředstavovala, že budeme trénovat Christinu Aguileru. Co jste myslela? Ale to super, teď budete sexy. No. Top love. Velký ruce. Top love. Woo. Top love. Yeah, yeah. Ona se nevytáčí, ale chodí vlastně furt, jakoby, i když chodí do boku, tak jde rovně na kameru, rovně na diváka. To je kvůli tomu zipu. Protože on jí ten zip přeřezává, tak aby jako byla pořád symetrická. Tak pojď s ní, teď zkusit to s ní stíhat. A pomalu si to sundáme. Pomalu, můžete pomalu. To je ono, to je ono. To je ono. Tak, wow, jo. Bum, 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 bum. Líbí se mi to. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.